Čau holky. Tak, už tady mám kam. Musím rychle vypnout rádio. Aby to nějak mě, ne to, nevím, jestli mě vidí. To je jenom taková zkouška. Já musím tady ty stájový gumy, teda respektive nemusím, ale vymyslela jsem si, že tady ty stájový gumy, co mi zbyly čtyři, dám tady, já nevím, jestli to vidíte, tam je to prostě ta sláma a to seno, je to nádherný. Jsem z toho úplně nabitý, jaký to je krásný pocit. A ono to je strašně těžký, takže já s tím tady chodím jak egyptian sinuhet, nebo jaký, prostě nějaký egyptian s těma balvanama. Ale holky, venku je vedro jako prase a já normálně jsem absolutně upalovací tvor, jo. A teď, přestože mě zase všechno furt bolí, protože nejezdím už několik dní. Tak ale prostě to je tak super, já jsem si říkala, že vás to třeba inspiruje, že doma zbouráte barák, nebo nemusíte bourat barák, nebo něco takového. A teďko nevím, jak dám ty, jak to udělám tady s těma deskama, protože tamhle to musím zvednout a tuhle to musím strčit jako pod to, jo. Což je v jedné osobě. Chatrné starší osobce. Dost náročný, to se mi asi nepojede. A chtěla jsem jako počkat s tím vysíláním, až tady tyhle ty brutální činnosti jako ukončím, jo, ale přece vás o to nepřipravím. Ježíš, dokonce tady někdo je, já vás vůbec nevidím. Tak holky, jako samozřejmě to není žádná móda, ani styling, ani nic, takže jako klidně to můžete jako veselé vypnout. No, Cindy, to si nějak si to špatně spočítal, si nějak dá ty desky v obráceně, víš? Chytrolíne, móda. A ještě tady ty musím posunout. A já nebudu posouvat, já to nechám takhle. Akorát teda jako to, abych se snad na to vzala krumpač. Jako když už jí zvednu, tak ale jak tam na to tuhle pod to. Holky, ty mají snad, já nevím, že jsem tam 30 kilo. A ten maník, ten mladý klub, pěkný, no, mladý, no tak kolem 30, nebo tak, nebo víc možná. Takový šikulka, ten to bafne, to párátko, já vám to tam hodím, trok, jo. Tak jo. Tak já tady tu si nechám takhle teď, ale nevím, jestli takhle budou do sebe pasovat. Kurňa drát. Ha? Ha? Jo, tady to vypadá, že jo. A tady to taky. Akorát teda je to úplně... Ha, vidíte mě? Já vás nevidím. Ani vás neslyším. Rádio vypnutý. To je nuda. Ježkej, tak. Já se tak těším na to uklízení a tak to je super. A hlavně jako až to všechno vyhážu, už jsem si fakt řekla, že na to kašlu. Že to všechno prostě... Jožko, je taky. Holky, to nepřeháním, jako funím. To je fakt takhle strašně. Sledujte, když to pustím, jo? To je těžký jako prase. To jsou jako plný takzvaný stájový gumy, takže to je jako... To je udělaný prostě, aby na tom mohl chodit kůl. Vydrželo to. Tady mi to nějak úplně nesedlo. Nesesedlo se mi to tady. Ač. Už se mi to sesedlo. Ho. No a to je takový hezký. Bože, jsem se vyřízala. Ah, je všichni natírá teď. Ah, abych si pustila aspoň to rádio. EFT.cz tady je. Sama se na sebe koukám, to jsem šikulka. Tak. Vidíte to, jak je to tam krásný. Jo, vidíte to, no, tady vám kýblík přikáží. Tak to. No a tady já si udělám asi lůžko. Je, to je dobrý nápad. Tady já, kdybych si dal lůžko, tak tady spím úplně. Absolutně totální vrchol spokojenosti. A tady byly umístěný... Tady bylo umístěné moje staré sedlo a tak. Na tady těch kozách stoletých, zednických. Který jako opravdu už nedrží ani pohromadě. A který celou dobu, co tady bydlíme, jak mě serou absolutně a totálně hrozně. Byste nevěřili. A furt říkáme šikovi, dáme to někomu, až se někdo odveze, když to budeme potřebovat, tak nám to zase půjčí. On to je blbý.
Když už mu to dáme, jak se to nemůžeme počovat. Já říkám, tak ale třeba někdo to bude používat. Bude za to rád? Ne, že nám to tady stojí. A jednou za 15 let se s tím něco udělá. Tak to je můj stůl. Výukovej stůl. Tak já nevím tu Ruby Rose, mám ji tady nechat. Nebo ji mám dát pryč. Tady prší zrovna, to je takový blbej ten. A tak dát ji tam můžu vždycky, že jo? Ta je krásná, holky, sledujte. To je prostě božanda. To jsem si přivezla z Bali. Vidíte to, to je pěkný. Mužka má do voka. My jsme si udělali nějaký takový heslo spolu, ne? Měli byste jít ven a opalovat se. Je dost možný, že si odskočím do bazénu? Zase si přiskočím, ale to ne, protože to není zdaleka, to zdaleka, absolutně totálně. Není tak uspokojivá činnost jako toto. Tak a ta druhá koza je venku, jenomže já když si ji dám takhle, tak se tady nebudu moc hýbat. Já právě si tady chci udělat, že vždycky s tím vařákem, jsem si říkala, že s tím vařákem na senu, že si jako dojedu sem. No, takhle, já si to tady takhle já si to tady za vehementím. Uf, všechno to vyhážu. Já všechno nemůžu jako vyházet, že jo, ale jako to je taková, holky, to je taková slas, když uděláte nějakou čistku. Já normálně jsem přišla na to, že jak jako zjednodušuju a minimalizuju, tak normálně mě úplně chytá panika. Já jsem vám říkala, že když už to mám hotový, počkejte, já teď něco tady přemýšlím, co jsem tam chtěla dát, kde já to mám. Takový jsem tam chtěla dát takový pod to starý sedlo, najít to starý sedlo. Tam jsem tadyhle. Tady je a tady jsou dečky. A mě normálně úplně chytá panika, já si to budu nosit sebou, jako co budu dělat. Korně, kde jsou ty dečky? Co je, vytrubuje někdo? Co já budu dělat, až jako budu úplně už mnišsky, jak budu mít jenom seno, slámu, dva koně, dvě auta, jsem si říkala, že zredukuju i auta. Dneska mě napadlo, že dvě auta prodám a koupím za to jedno jiný. Já měla takový hlad, holky, já jsem sežrala normálně ten svůj klasický toast s těma dvouma párečkama. A ještě jsem nám udělala vajíčka v tom vařáčku na vajíčka, který já miluju. A tamhle to je. Tak já jsem v tom udělala, to nemůžu úplně otočit, že tam je venku Jošík a on nechce, aby to viděl. A on to není vidět. Tak já jsem si k tomu udělala ještě, já nevím, jak se to jmenuje u ty vajíčka. To je takový, no je to jako takový volský voko, ale v tom vařáčku to je, jsou všechno cajky jako na koně, jo. Já nakupuju furt něco. To jsem se taky rozhodla, že všechno to dám na baze. A jenom se to dá do toho vařáčku a vypadá to jako by volský voko, ale není to jako na volej, je to prostě jako, že se to jenom uvaří v tom vařáčku. Jako je to normální ze mnou, že já tahám celý ten stativ. No, aby vám něco neušlo, že? Tohle taky, jsem koupila dečku na koně za 200. Já prostě jak je něco levný, já to hned koupím. Asi si to budu muset odťukat. Uchylák. Ne, protože jsem si říkala, že ji nějak jako použiju, jo. Výmluva. Prostě jsem říkala, jo, to je pěkná za 200, to vyzkouším. Protože to je to, já mám prostě ráda ty starší věci. Že jako nemám kolem toho ten... Co vám říkám, mám ráda ty věci, když už jsou jakoby použitý. Že nemám kolem toho jako stresy, že se to třeba jako rozbije nebo tak. No, to se mně tak líbí, jak si to tady takhle hezky styluju. Teď ještě přemýšlím, jenomže tady teče právě, to je na prd. No, takže stará dečka, tu úplně milujou kočky. Oni milujou tyhle koňský, to není dečka, to je podsedlová deka, to se dává podsedlo a samozřejmě jako úplně v klidu jí podsedlo můžu dát, jo. Ale. A oni to ty mimina milujou na tom ležet a tohle milujou. Před chvílí tady nahoře byl Jeníček. Jsem vám chtěla, holky, říct, jo, jestli milujete kočky jako já a budete mít tu možnost, tak jim jednou dopřejte 100 dolů plnou sena a slámy. To je neuvěřitelné, jak oni to milujou. A nebo jim aspoň nasušte, pokud máte sekačku a máte z toho tu trávu, tak ji nechte usušit, tu malinkou trávu prostě ze sekačky na trávu. Nechte ji usušit úplně a dávejte jim to do krabic nebo do košíku, to oni úplně milujou, to uvidíte, jako jak budou se v tom rochnit.
To je moje kočkařská rada pro vás. Jdu pro to sedlo, jo? Tak tady chvíli koukejte do sena. Krasavice moje inteligentní. Jako sledujte, jo? To je moje starý sedlo, který mě připadalo strašně těžký, jo? Teďko ho držím takhle v jedné ručce a mám pocit, že to je jako pro panenky, jo? Nevím, proč ho neprodám. Jednak asi, protože prodat sedlo je prostě stejný opros asi jako ho koupit. Ale taky si říkám třeba jako, že na co, bych tam to třeba dala do opravny nebo tak? Tak na čem bych jezdila, že jo? Tak jako lepší mít nějaký takhle jako do foroty než žádný. No, tak to bychom měli toto. Posunu ho ještě dozadu, protože na něj dám ještě tašky. Naše koňský. Jenom ještě takhle, jako byste to viděli. Totální revoluce, tady to je všude sláma, v kyblu je sláma. Blázinec, teď budu tahat, stěhovat skřínky. Já nevím, holky, chcete být u toho, nebo to mám vypnout, abych jako vás neotravovala. Petruška je tady, ahoj. Tak, teď to sedlo něčím zakryju. Měla jsem tady na to něco, nevím, já jsem to uklidila někde venku, tak musíte počkat. Zatím jsem to nenašla. Jo, já jsem prostě měla ještě takový kubek. Jo, já už vím, já jsem to uklidila do skříně, do které se teď nedostanu. Tak to asi nic nebude, to nevadí, tady to jsou tašky naše. Jinak Izabela se ptala, co Jošík. Jošík. A tohle je můj padík. To je jako, jak vidíte, to je jako místo sedla. Dokonce to má třmeny, to normálně nemá. Ale není to sedlo. Je to prostě jenom takový polštářek. To taky jsem si koupila, že jako zběsile nutně to potřebuju. Všechno zběsile nutně potřebuju. Ale jako jo, chystám se to použít. Právě jsem si říkala, jo, to jsem nedopověděla, že ta panika, jakou co mě zachvátí, když je všechno už jako hotový, uklizený, zminimalizovaný a já nemám jako co najednou přesouvat, posouvat, vymýšlet a tak, tak mě zachvátí taková lehká jako panika, že ježišmarja, co mám dělat? To je právě jak tam Pavla psala, ty nemáš co dělat něco a já, cože já nemám co dělat a kdy jako a ona mi dneska teďko před chvíli přišla ta odpověď, že mi to vysvětluje, že mi říká, no jako když máš všechno hotový, no to mě zachvátí panika a jako fakt prostě si říkám, no jako co budu dělat, takže si říkám trošku, jako k čemu ten minimalismus jako vlastně mi bude jako dobrý. Ježiš, to je tak super s těma stájovýma gumama. Já bych si je snad nejradši dala všude do stodoly. A jinak vidíte make-up, jo, tuška. Vypadá jako sežraná, ale to je spíš tartinka, že to je, myslím, tady Milka, že tak to je taková sežírací. A hlavně ten toast byl prostě jako majonéza, párek, tak, takže to jako, jsem byla hladová, takže jsem byla taky trošku prasátko, takže jsem to úplně, trošku jsem to jako sežrala, no, normálně jim způsobí. Normálně jim způsobně, takže to nesežeru. Tak, tady to seno, ne, slámu. To je takový, to jsou takový ty zbytky odpadky, a protože tady to jsem prorazila v zimě. Jsem jako jim rozbíjela led, aby mohli pít, tak jsem to rozbila tak dokonale, že jsem udělala díru do dna. Takže to teď pouštím na takovýhle blbosti. A tady ten zbytek, asi tam, tohle je ještě jako taky sláma. A tady ten zbytek na zemi, co je, si ho vidíte, tady. A tady já vám budu se pozamávat, protože tím se to jako zmenší. Jo, houby, nezmenšil se to. Já nevím, jak se to, jo, ale lepčičky ve stodole, já četla lesbičky ve stodole, kosinu, jaký lepčičky? Tady žádný nemám. Tady jsou lepčičky, no, to je zmatená. Kdy, tady žádný nejsou. Co se kde vidíte, máte haluze. To by mě zajímalo, co vy jako jíte. Snídáte, půlka z vás snídá vtipnou kaši. To už je mi jasný. Já jsem tam nedala tohle, ty elektrický uhradníky. Prkna. Ty se tam už asi nevejdou. Nebo vejdou. Asi jo.
Tady to, děvčata, abyste věděli, jo? Já z vás udělám koňáky. Vidíte? Ne, na břicho ne. To jsou jako tyčky a ty se zapíchají a na toho se dá taková páska a v tom jde elektrika a ty koně to drží jako uvnitř. To jsme teďko měli puštěný, ne, my jim to tam dáváme jenom jako, oni většinou to neskoušej, ale někdy se povede, že savčík to jako neskouší, ale tak se natahuje pro tu trávu, až zjistí, že jako pod tím a že aha, tak a teď jsem jako za tím, proleze to, jako podleze to. Asi dopadá, co dělají, nebo se nějak potichu. Aha. Kontrolují novou slámu a tak všechno odšmuchává, já kontrolují. A takže on jako zjistí, že je za tím. Musím si to posunout, abyste neviděli ten popík. A no a pak prostě najednou šupa je tam. A tak tam začne vyšilovat, protože jako ven už se bojí, že jo? To už se jako myslí, že to funguje, tak tam začne vyšilovat, no. Takže to je jako s nima veselice. Tak děvčata, já jsem tady objevila obrovský slunečník na zelený, který jsem si myslela, že třeba dám taky za 200 nebo tak na bazar, abych se to jako rychle zbavila, jo? Ale ta moje představa, že když to tam dám jako za 200, takže si to hned někdo koupí, jako já bych to hned, že proto jela takovýhle obrovský slunečník za takovou cenu. Ne, to oni ještě otravují, ještě se na něco ptá, já to říkám, no tak určitě. A rezervujte mi to, paní, tu trampolínu, ty vete, jsi mi to, jaký pešik to tam zavřel. Paní, jako rezervujte mi to. No tak určitě, ještě to. Prostě kdo přijde, ten to odveze, já nebudu nic rezervovat. Když to chcete, tak skočte do auta, dojďte si na... Víte to na okrese. Co tam píše Kosina? Je nějaký šátek. Jo, tohle. Už to vidím, tohle. No to jsem koupila topení do stodoly. Takový to terasový, víte co? Tak loni jsem měla záchvat. Strašně to práší, holky. Já moje 2 dny kašlu jako blázen. Jošik mě furt buzeruje, ať si nám dám masku. Jenomže tyjo, v tom se nedá dejchat. Tak zase ještě potom mě buzeruje, ať dejchám jenom nosem. Jenomže to se blbě mluví, jako když dýchám nosem. No, to jako nejde úplně, že? Co se budeme povědět? No. No vida, už je vás tady asi 6. To je zajímavý. Ukazuje to 6 a vidím 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ale ukazuje to, že dívá se 6 lidí. Nechápu. Já to prostě nechápu, tyhle ty věci. No ty stájo, vidíme, že to je tak příjemný pocit. To je takový chlíveček, se tam uděl. Podívejte se na můj chlíveček. To je takový příjemný chlíveček. Tady bych mohla jako fakt, když tady nebude tohle, tak tady můžu takhle jako sedět a natáčet. V chlívečku. Světlo, no. Karoli 555. Se přidala tak. Co já teď potřebuji udělat? Já teď potřebuji tuhle tu vysokou bílou skříň přestěhovat přímo tady. Tyjo, přemýšlím, že bych jí dala někam jinam, ale jako kam? Mně se to líbí prostě, jak je to prázdný. Jak tady nic není, tak se mi to líbí. Jenomže jako... Vím, že tam jsou všechny zásadní, strašně nutní šampony a tak. Tak děvčata, teď budu stěhovat tu skříň. Chcete být se mnou tady? Chcete to se mnou stěhovat? Egypťan syn, jako zase nějakého Egypťana vyvalím. To je fyzika, matematika, jiné podobné základy. Hlavně je to jako plný těch věcí, samozřejmě. Protože nikdo není tak jako ochotný to asi vyndat. No, že bych ze skříní chodila po spárku, to jsem sama ještě teda nechodila. A docela jí to jde, ne? Je vidět, že asi už to někdy dělala přede mnou. To musíte zajít, děvčata, jako stěhování skříně. Jošík ten by zvedal. Někdy nechápu moc, jako. Já už přece nebudu zvedat něco, co zvedat nemusím. Teď jsem si tadyhle blbě nakročila, to vidíte, ne? Že mi to asi nevyjde.
že bych jí dala na šikmo. Je, to by se mi líbilo, já totiž dávám všechno na šikmo. Už. Já všechno dávám na šikmo. Jasně, co? Zase, jak vás to učím? Musíte mluvit celou větu. Já bych jí nejradši dala na šikmo, jenomže to bude dušičit zase ječet, že jsem to zase dala na šikmo. No úplně k tý vedle, co není na šikmo, se to jako nehodí, jo. Ale prakticky, protože tady všechno takhle jako vyndáváme, tak se to jako hodí. To je proti komárům na koně sprej. Na rozčesávání hřív a ocasu sprej. Jiný sprej na rozčesávání hřív a ocasu. Klasika WD-40, kdo nemá doma WD-40, nechápu, jak může vůbec existovat. To zřejmě má někdo, kdo žije v jeskyni. To jedině nemá někdo, kdo žije v jeskyni, tak nechápu, jak by to někdo neměl. Ty jo, venku. Slyšíte to? Vichr. A všechen ten bordel zvenku od toho sena letí sem dovnitř. Tak co, jako na šikmo nebo ne? Asi ne, no. Tak. Tak pojďme na it. Hala. Došli jsme až sem. A teď tady nebudeš jako ofrkovat. A koukej mazit. No, vidíš, jaká jsi šikulka. Aha, tady jsou hřebíky. Proto ty nemůžeš až dozadu, děvče, z nohy boudovat. No. Bej rovně, to zase bych nesnesla, když už seš rovně, aby si byla nerovně. No, a je to. A je tam, mladá paní. Teď jsou vtipy, že? Takový starý v omletu. A třeba ty mladý jo, neznají, kdo ví, že? No a teďko, děvčata, tady chci provízt zase nějakou ještě jako minimalizaci, co se týká skříněk. Jo. Ještě tady je tahle věc. Ježiši, Maria, mi se to tak líbí bez toho. Tady totiž stojí věša. Tady stojí věša. Tady normálně stojí věša. Tady, co jsem právě byla, vy jste to neviděli. Tady stojí věša, jo. S věcma, takovýma stodolovejma, různý takový mytiny a tak. Já nevím, proč mám asi 100 000 stodolových svetrů a bund a tak, jo. Nevím. A když jdu do sekáče a něco takového tam je a je to levný za 10 korun nebo tak, tak já, jo, tak do stodoly si to vezmu. A pak přijdu domů a zjistím, že ve stodole už mám těhle za 10 korun 100. Tak si spočítejte, kolik to je. Mám pocit, že Joši chce do stodoly. Mám ten pocit. Není to jisté, teď jestli ten mobil to přežije. Ano, tak tady vždycky stojí ten věšák. A mně se právě zdá, že bez ní to bylo jako hezčí. A ještě jak tam chybí kus té gumy. A on dole, jako vidíte, jak není až jako ke zdi. Tak mě jako docela nebaví. No tam zase je holáka venku. Ty jo, a teďko mě napadlo, tady by byl hezký věšák na dečky. Takhle takovej ten, jenom takhle jako 3 nebo 4 tyče, jakoby si, jak je třeba na rušinky, ano, tam by mohly být dečky, to by bylo hezký. Nebo že bych ho já jedině dala takhle sem dál, až sem. Co? Tohle zatím je hnusná. No a už padá, ne? Ne. Něco jenom padá. Jo, on totiž ještě se jakoby otáčí. Takhle, teda respektive, jako já jsem si myslela, že je otáčecí, jo. A tak jsem s ním tak dlouho takhle otáčela, až se normálně jako rozpůl. Normálně v půlce se rozpad, protože se jako vytočil. Tadyhle mám tuhle hlavu. Tuhle klobouku. Protože když se dá klobouk na tohle, tak blbě visí. A když se dá na tu hlavu, jakože když ho dám takhle, tak je to takový debilňoučky. Když ho dám na tu hlavu, tak je to trošku méně debelňoučky. No. To je Jošíkův, ale to nevím, jestli ho bude použít. Nevím, nejradši bych ty bundy vyházela, ale já potom fakt je jako použiju. Když jsem tady, tak najednou je mi zima. Pěkné odpoledne, Cindy. Je vám dneska lépe? Jo, já jsem chtěla říct, jak lépe?
No to je teď takový furt stejný. Ráno se zbudím nemocná. A pak je mi lépe. Děkuju. To je co, já ani nevím, jakože jak lépe. No a včera to bylo takový, jakože jsem se to motala. Hele, to je prostě můj problém s teplotama. To je ta, jakože... Teďko zrovna byla nějaká autistická konference a bylo tam o autistický hypersenzitivitě. Jo, máme jako na zvuky a na smrady a na takový. A já mám prostě tohleto na tu termoregulaci. A to stačí prostě fakt jako... Třeba na Kubě jsem úplně šílela, jo, protože tam je prostě 40 stupňů, ale pak najednou zafouká ledový vítr od oceánu. Normální člověk si úplně jako ha, zaplesák, je to příjemný. Já v tu ránu mám horečku, jako já fakt normálně během chviličky mám třeba 38 horečku. Vítr se zmizí, udělá se teplo a já už zase horečku nemám. A to je takhle jsem vyschýzovaná furt, takže já třeba jako jaro, nejhorší je jaro. Podzim je už jako takový lepší, protože to je spíš jako už taková jako stabilnější jakoby zima. Spadla hlava. Ta polystyrenová. Ale jakmile není stabilní teplota, tak prostě já mám s tím hrozný jako fakt trauma. Na to se bude ani obráceně nebo co? To... Ještě nějak úplně blbě. Jak to tady jako má? Takže já si myslím, že to je z toho, jo, že... Sedlo je úplně po obráceně. To snad vidím, že mám přijet a zvyk. To bude znovu zase, že je obráceně daný. Tečka. Šup. Má ještě tady svůj koutek. Jo, takže já si myslím, že to je nějak jako, že třeba v noci se ochladí, jo, holky. Já když jdu prostě třeba v 6 ráno, půl šestý v pět ráno do stodoly, tak je prostě zima normálně, mě bylo asi 10 stupňů. No, takže jako je mi lépe. Já vždycky prostě jako fakt se zbudím, jsem taková celá úplně jako vyřízená, ale v momentě, kdy začnu něco dělat, tak je mi hned dobře. A teďko mě všechno začíná bolet. Mě bolí jako ramena, ruce, abyste rozuměli, jo. Já jsem nikdy nesměla jezdit na koni, od malička jsem to měla zakázaný, kvůli krční páteři. Proto jsem na něm nikdy nesměla jako jezdit. Teď už mě to nikdo nezakáže. No ale moje krční páteř samozřejmě v 50 letech je trošku v jiném stavu než třeba v 10 letech, že? No, takže mám pocit, že jakmile vylezu na džička, tak mě úplně fakt mě všechno přestane bolet. A když třeba 2 dny nejezdím, tak mě všechno začne hrozně bolet. Nebo to je tím posedem, protože že jo, hypoterapie, no přece jenom jako se ví, že to je zdravý. Takže možná to je tím. Papa, daj džebu. Nanka, jaritaj? No, dobře. Tam je všichni, jestli třeba chce něco tady dělat. Nechce. Nechce. On dělá od rána zedničí. No, to vám musím říct zítra. No, připomeňte ten manuál. Androtický. No, tak, děvčata. Takže takto. Chlíveček mám hezký, udělaný. Chcete ještě něco vědět? Total jste mi vypadla. Total jsem vám vypadla? No, jak je to možné? Já jsem tady. Tak asi vám něco někde vypadlo. No, tak dobrý, tak já vás teda nechám. Stejně nikdo nic nechce vědět. A děkuju, Dituško. Vidíte to, jste lépe obeznámená s mými stavy, než je já. Už dobrý, ale tady to fakt jako běží, jo. Já jsem přímo pod Wi-Finou, takže jedině, že bych... Ono někdy, když na to šahnu, tak se to napíše, jako, že se to připo zastaví. Hlavně, že se to nepřipo něco jiného, že?
Tady by to prostě chtělo nějaký šuplíky. Já prostě mám nejradši šuplíky. Šuplíky jsou holky nejlepší opravdu věc. Protože jsou, nic tam nepráší, jsou skladný, hezky si to tam jako takhle dáte za sebou. Ty skřínky, co jsou takhle, jakože to tam dáváte a pak potřebujete něco vzadu a musíte vysypat celou skřínku. To je napad. Proto já, když jako mám něco takhle v těch skřínkách, tak vlastně si ty šuplíky vyrábím takhle jako pomocí krabiče. To je na mytí. Šampony, stříbrný šampon na Joyčku v ocas. Opět rozčesávač a lesk. Tady to je na stahování vody. Když ho umyjete, tak jako stáhnete tu vodu. Tady má olej na kopítka, různý kartáčky tady mám. A tohle to je úplně nejlepší Easy Shine. Ten používám i já. A tady to je ten brk, jak jsem tady minule vyšilovala, že jsem asi ztratila. Ten já miluji. To je prostě jako... Já nevím, jestli vy asi starší to znáte. To je prostě místo smetáčku. Já to úplně miluji. To je prostě... To je tak skvělý. Vůbec nechápu, proč se to nevyrábí. Nebo se to vyrábí, ano. No, takovýhle jako polobordel, to já úplně nesnáším. Takže budíka asi firmu a fláknu s ním někde do odpaďáku. Ten je daleko, tak potom. Tamhle si taky fláknu do odpaďáku. Prostě já to mám ráda, úplně všechno na milimetr zarovnaný. Moje narozeninová bunda. Taky ta je tak těžká. Musím jí dát, to je fakt jako kvalitní kůže, všecko, ale to je tak těžké a to vůbec. Jenom takhle na půlku to mám. Už jsem z toho vyřízená. Připadá mi, že mi ani není tak velká, jako jo. Mám pocit, že to hubnutí už zase nabralo ten opačný směr, děvčata, jinak jo. Ale je mi to jedno. Hlavně, že Joyček zdravý. No, ty jo, fakt je mi to asi menší. Jako, no takhle, no, tady mi to tak všelijak jako padá. Ona je fakt jako super, jo. Ty třásně má úplně všude, jako. Ale třeba ruku, abych to měla, tak bych musela mít jako takhle. Abych si mohla hýbat. Ale jak je strašně těžká, tak já ji třeba dám na panu. Já tady mám panu. A ona je tak těžká, že ta pana se zříčí. Já přemýšlím, kam dám ty dečky. Potřebuji držák na dečky. Tak já vás, holky, už nebudu otravovat. Ta konská péče je Avaji? Avaji? To se ptáte? Nebo která konská péče? Já nevím teda, jak tady mám hromadu samou koňskou péči a tady to je zase jako repelenty proti komárům, když se stříká Joši. A tady je podkovička, jednou to musím někam přibít, podkovičku. Podkovičku krásnou. Už nemají podkovičky. Hned jak jsme je přivezli, jak jsem zvolala Jovíčka i Safíra. Safíra jsem nechala zout na zadní, protože jak kope Jovíčka, kdyby ho koptou podkovou, tak šmarja by ho musela asi přerazit. Támhle potřebuju, holky, zásuvku posunout. Chci udělat takovou zásadní změnu. To ukážu. Že tady takhle je blbě daná zásuvka. Tady takhle jako uprostřed zdi, jo. Takže já ji potřebuji dát, abych tuhle skřínku mohla dát až sem, tak tu zásuvku ideálně třeba sem nebo někam. Tam. Tady si nechám provrtat tenhle sloup. Sledujte. A tam budu mít, holky, vodu i v zimě, i v mrazu, protože existuje nějaký speciální kohoutek, který je nějak jako nakloněný, že když jako dotočíte vodu, tak ona s pádem steče a i v mínus, já nevím kolika, prostě v mrazu třeskutým, tady budu moc mít vodu, na to se moc těším. Jenom je všichni se furt bojí, že když provrtají ten sloup, takže spadne stodola a ten kluk říká, že jako ne, nespadne. Tak budeme doufat, že ne. No a tady tu skřínku bych chtěla posunout sem, což jako dává logický smysl, že nad se tamhle takhle vycapená, ale nevím teda, nevím, jestli Josky umí posunout zásuvku elektrickou, nebo jestli kvůli tomu budu muset volat elektrikáře, jakože by mi se měl posunout jednu zásuvku, to by mě stálo tak 10 tisíc, mám pocit. My máme skvělýho elektrikáře, ale myslím, že i tohle by bylo už i na něj moc. Moje výmysly, já furt potřebuji někde zásuvky, on zase zásuvky, na co furt potřebuje zásuvky a já. Protože zásuvek není nikdy dost, že? Asi když všechno funguje na elektriku. Ježiš, to je tak hezký pohled na ten bordel. Protože jako já se strašně těším, až tady nebude, že jo? Vidíte to? Hromady, hromady, hromady.
Ale to je právě to. A to je to tvoření zevnitř ven. Protože my jste se mohli jako zhroutit, ale já už si představuju prostě, jak si mě jako šmědím tady a jak se to jako... Ježišmarja, to je hrozný. Ještě mi toto břicho dělá daleko větší, než normálně jako je, jo. Jak to tak zvláštně vylejzá s tím tričkem. No a to nevadí. Je, včera jste říkala, že Japonky se narvou do hadru a říkají, že jsou... Myslela jsem avají, ne, kawaii, kawaii. Ty jo, babička. Kawaii ne, papa. Kawaii kunai je, že to není jako kawaii. Kawaii kunai jo, sexy dá. Když mi řeknu, že jsem kawaii, tak já úplně, cože, tak to se jdu převlíknout, ježišmarja, nechci být kawaii. A to je takový jako hezký, no, hezký. Prostě mi. Ty bláho, to je vichr. Tak holky, máma s chrudimi. Přišla, aha, to jsem se nasmála, kawaii, no, kawaii. Ah, ještě bych někam chtěla dát tu ruby roast, jo, někam bych ji chtěla pověsit. A ještě tady mám jelena, tadyhle toho. Vidíte ho, děvčata, mojeho jelena. Ten je krásný, že? Toho bych chtěla taky někam přemístit. A ještě tady mám ty, jak jsem koupila na blešáku ten věšák na tom obrovském prkně, tak už jsem to odmontovala. Ješík mi to převoz... A to jsou takovýhle nádherný ty. Víte, kolik by stál takovejhle jenom jako držák? No, klidně 250, 3 kila, si myslím, že by stál možná i víc. A já jsem za 200 koupila vlastně celý to prkno a tam jich je několik takových a několik menších. Tak ty jsem si říkala, holky, že si dám. Tohle jsou skříně, co dával někdo za odvoz, tak já jsem si nechala, tamhle jsou dvě a tady jedna, nechala jsem si je přivíst. Že bych si takhle dala, to je hezký, že? Že bych jako pro všechno nemusela chodit ven. A možná ty dvě malý, že to jsou ty tři a pak jsou tady ty dvě malý. Tyhle, že ty možná bych mohla dát dolů. Tadyhle, na třeba na něco menšího, nevím jako na co, ale... No tady to se zbalit, nebo odkud jsou tyhle držátka? No někdo zbalit asi, nevím. No takže tak jako. Tak já jdu tvořit. Když tak potom později vám to ukážu, abyste viděli, co jsem tady spáchala. Haha, tak zatím čau. Tak holky, mám hotovo. Než vám řekne Instagram, že mám hotovo, tak už budu mít asi úplně hotovo, ale tak vám to jako ukážu, jo. Tak. Chlíveček je uklizený, deku jsem našla, sedlo je přikrytý. Tahle kočka, jestli to je ruby, nevím, je tady. Věšák zůstal. Ježi, zase už přijeli tyhle ty. Tady máme všechno, jak jsem původně, jak bylo původně, akorát tady ta skřínka, co byla, nebo skřínka, taková ta věc na kolečkách, ta je tamhle. Takže tady je toto rádio, tady jsou hračky. Když jsme včera přivezli seno a já jsem ty hračky tamhle postavila, no co myslíte, Safír je všechny vytahal? Jako jsme mu museli vysvětlit, že jako nebudeme si teď hrát, teď skládáme slámu, teda slámu, ne seno. Takže to je toto. Tady je to klasika, teď jsem si ještě jenom všimla, že tady mi samozřejmě jako se nelíbí ten slunečník, ten tam nebude. Ten dám někam, buď ho jako uklidím, nebo ho někam dám, aby se dal lehce použít. Takže možná na léto ho dám ven za kadibutku nebo tak něco. Tohle přijde dozadu, protože tam, co mají koníci vodu, tak jim to Josuke rozbil a trčí z toho takovej jako ostrej kus, takže to přijde tam, to rozbitý přijde sem. Tohle jsou kýblíčky na mítí džičíka, tohle jsou taky drobnosti. Tohle přijde vyhodit. Tady je vařák, moje kuchyň. Vidíte, tam se dá takhle seno, zavřu to a tady do toho stroječku, to jsem si právě sem dala, tohle to bylo tam, to bylo pod rádiem, to jsem si sem na to dala. Do toho se naléje voda, zastrčí se to, ono to vaří a tu vodu to je jakoby, a tady jde pára dovnitř a tady se potom ukáže, že to je třeba 80 stupňů, tak to už stačí. No, tady to mám butely na vodu, co do toho leju. Tady jsou mimina, který se vrátili. A holky, prostě úplně super bomba. Tady je ta moje milovaná Japonka. A to je krásná. Holky, jako úplně super bomba.
nevím, jestli to je tou slámou nebo čím. Prostě my jsme jim obom udělali venku domečky, aby byli venku, aby prostě tam měli stín a že tam je příjemnějc třeba než tady jako v létě a v zimě zase tam je závětří, je to tam hezký. A oni do těch domečků, já jsem úplně spocená, vem to. A oni v tom prostě vůbec nebyli v tom domečku. Dneska, jak jsem tam dala tu slámu, tak celý den jsou tam a stojí tam a spějí tam, tak já jsem úplně nadšená. My jsme si všichni úplně z toho nadšený, že jako... Tam totiž bylo seno, který oni nežerou, protože v tom je nějaká bylina, která strašně jako intenzivně, jako asi voní, no, ale nám asi všem teda smrdí. Tak jestli to bylo kvůli tomu, nevím. Tak jenom ještě koukejte, jo. Tady to jsem tam zatím nedala. Kočičkám jsem dala všude nový usušený seno ze sekačky, jak jsem vám říkala, že jsem měla. Tady ještě chci dát něco hezkýho na ty krémy. To jsou moje krémy na ruce, můj suchý šampon, protože když sundám klobouk, tak to jako si nemíte představit, co mám na hlavě. Takže to je pro takovou potřebu. Tady jsou moje klobouky, tady je naše váška zkušební. To musím přidělat na sedlo. To by mělo odrazovat hovada a ty obrovský koňský mouchy. Tak, tady je Angelina. Ahoj, Angelino. Angelina Jolie, pokud byste ji nepoznali, to Joske vyrobil Angelinu. A Angelina měla právě tu moji těžkou bundu, která padá. Takže Angelíně, tohle je holky pana, ta je asi přes 100 let stará. To je ještě pod tý mojí tetě Vilušce. Ona je celá úplně se takhle jako propadla. A tý chci koupit nějaký úzký dlouhý rulák, který na ní navlíknu a potom na ní něco dám. Ona nemá vůbec ani jako ramena, nic, ono na ní nic jako nedrží. No. Takže je to trága. Možná se už rozpadne. No, každopádně to drží aspoň klobouk. Teď koukám na Jelena, že jsem ho ještě nikam nedala. Já bych ho totiž nejradši dala sem. Když tady mi jako samozřejmě vadí ta roura, jo, takže jako to. A ptala jsem se Jošika, jestli tady tu zásuvku by uměl přesunout někam ideálně, jako na druhou stranu, abych tu skřínku mohla posunout, tak se tvářil tak nevědoucně, takže úplně nevím, asi si to bude muset prohlídnout. No a jinak tady jsem to uklidila všechno. Tady jsou peletky, to je granulovaná sláma, to je pod Joyčka. Uvidíme, jestli bude moc mít opravdovou slámu. To musím nejdřív pomalu opatrně vyzkoušet. Dneska jsem měla pocit, že slyším ho kašlat, ale doufám, že to nebylo ono, protože pak jsem zjistila, že tady někdo jako tluče a oni to byly takový jako rány a takhle to vypadá, jako když kašle, jak já jsem se úplně vyjevila. Říkám, Ježiši Maria, jestli tady máme půl dne slámu a něco se děje, tak to se zblázním. Ale a snad ne, snad to nebylo. No a tak tady, to je ten vstup, to jsou ty skříně. Tak ty jsem taky vevnitř uklidila. Tady je moje přípravna, tady jim dělám dobroty. Tady míchám dobroty, tady je ostropestřecový olej, ten tam teďko dávám Joyčkovi, tady mají sušený chleba a tady si dávám po troškách jabka, který mám normálně ukrytý, to je pro případ, že kdyby utekli, tak tady je všechno zalídrovaný, pro případ, že by utekli a tohle všechno by jako sežrali, tak by samozřejmě jako asi umřeli, takže to už po zkušenosti, až se jim to jednou povedlo, tak je všechno takhle jako zadělaný a proto tady jsou jenom ty tři jabka, to je tak jako na nutnou potřebu, tenhle balík prostě první, co bude, jak tady toho se zbavíme, tak tady ten balík se budeme snažit, aby ho sežrali, což se jako obávám, že nesežerou. Tohle je připravený na vyhození, tenhle stoleček asi taky na vyhození nebo tak. No a tady venku ještě, jak vidíte, tak je, to jsou ty palety, tady běhá Jošík, protože to jsou všechno odpadky. A on tam nechce bejt. Kur takhle v pracovní moc se vůbec jako nezjevuje nikde. No, kam já dám toho jelena, tyjo? Mně by se nejvíc tenhle jelen líbil jako tady, jenomže to je právě to, že jak sem svítí to sluníčko, tak on by vůbec nebyl vidět. Nebo jako byl by vidět třeba večer, že jo, nebo v noci. Ale hlavně bych ho chtěla dát někam, abych na něj došahla, protože na něm se taky hezky věší klobouky mu na ty rohy. Tak možná tadyhle, jenomže tady zase jako prší. To je napitel. Tadyhle by byl asi dobrý, jenomže by... No, ono na něj bude pršet, tomu nevadí. Ale tady jako by byl hezký. A ten věšák bych dala někam nejradši do prdele. No, tady by byl hezký. Jelen. Kdyby vás napadlo někam, kam by se dal dát... Že tady, když bude, tak na něj zase vlastně jako nedošahnu. Ale jako já časem jsem přemýšlela, že bych
vařírnu, že bych si kuchyň dala úplně sem, protože tady to vlastně jako rovnou, že jo, sundám, strčím to do kuchyně a ta kuchyň má kolečka, takže já, když je to hotový, tak já to takhle vezmu a takhle jim to dovezu jako tam a tam to vyklopím, protože v tu chvíli je to jakoby vařicí, oni se vždycky nemůžou dočkat a teď už vědějí, že když nepočkají, že si spálej hubu a šklebějí se, tak teď už jako počkej. No a tamhle jsem si holky nechala, nevím, jestli jsem vám to ukázala, tam jsem si nechala, i přesto, že jako už není kam dát seno a sláma, tak já jsem si tady nechala prostě jako svoje houpací křeslo, že tady odtud budu vysílat. A to už jsem ukázala. Tady to jsou molitany, ty jsou ještě jako tamhle vycpat nahoru kvůli větru. I když jako to asi moc k ničemu nebude, když mají stejně tady pořád otevřeno do kořán. Ale pro náš pocit, že jim tam nefouká, když mají otevřený dveře, že jim nefouká nad hlavu. No, tak holky, je za 10 minut 4, já jsem úplně vyřízená. Teď vypiju asi 6 litrů Coca-Coli s vodou. A půjdu si lehnout v bazénu, číst si, vykoupu se. A pak se u bazénu asi vysprchu, jestli se mi nezřítila sprcha. No a teď tamhle ještě, jak vidíte, tak je tam tenhle šup, to je zrovna Jošík. On mě furt leze do záběru, nevím, proč to dělá. Tak tady... Tady je tenhle ten, ještě to musím všechno uklidit, no. Tak jo. Vidíte, to je moje kolečko a na něm jsou karafiáty, to jsem si tam takhle vymyslela. Tady odtud to zase vypadá jako jenom binec, no. Předtím to vypadalo hezčiš, takhle z dálky, už zase jde, tak já musím zase to. No, tak ještě potom tady ten kout, ten už jsem měla uklizený, ten byl úplně super. Ale furt kvůli tomuhle balíku, protože se nemůžeme dostat tam dozadu kvůli tomuhle debilnímu balíku, tak prostě to. No ale co? Už je to hezký, že? Vidíte? Jak před a po. Kdyby Angelina na sobě měla tu vesternou bundu, jak to vypadá hned líp. Všechny moje kyblíky, všechno je růžový. Moje koně budou... Ježíš, zase je tady nějaký Simon Hlinovský, bože, co nám leze do stodoly. Ty chlapi fakt jako oni nemají prostě koutka, jako trošku soukromí, pánové, ne, tady je dámský klub. Ne, nejradši mám tenhle chlíveček tady, ten je boží, no ten je úplně. Tady je tak krásná energie mezi tím. Já nevím, zestoupuje tady je hin. Tadyhle to jenom hned potom vysypá. Už jsem tam trošku zase Safírovi přisypala, ale on už tam má asi tak metrovou na tu slámy, chudák. Ani v tom večer neležel. Jsem vůbec nepochopila, on furt spí a leží. Normálně si neleh do toho, nechápu, jako, co se mu jako jeví. Jo, to jsem pořád já. Jsem chtěla ještě tady ten chlíveček vám ukázat, tady židlička. Normálně mám takový lehátko, nebo si sem dám to křesílko, jenomže problém je, že já když se ho sem jako dám a pak tady budeme chtít s něčím hýbat, ono to je těžký, takový ty křesílka starý. To jak tam je, teď jste ho viděli na dvoře, to je tam jako, že ho někomu dám za odvoz nebo tak, ale ono se v nich fakt jako hrozně dobře sedí. A tady bych asi na vysílání měla málo místa, nebo světla, protože vlastně světlo je zasypaný slámu. To tam u kluků mám víc. Ale zase tady je taková akustika hezká, že? Tady je to tak jako utlumený tou slámu a tak. Tak co, ptá se někdo něco? Ne. No tak Simon tady jako... Srdíčka. English Corner, ježiš, já jsem vám furt neposlala tu věc. Prosím vás, připomeňte se mi. Ten obleček, připomeňte se mi zlato. Že vám mám poslat tu věc. Ale někde ji mám jako pro vás připravenou. Dokonce mám pocit, že už ji mám i zabalenou. Ale to je tak všechno. No vidíte, no protože tady je to prostě v létě takhle. Zazvoní telefon, vezeme vám seno, šup. Zazvoní telefon, vezeme vám slámu, šup. Vezeme vám slámu po druhé. Jedeme sem s tímhle, jo. Tady je prostě jako to veselý. A když si sem dám svůj kšilt. Je tady teplo teda, jak je to utemovaný tou slámou. A tady je tak dobře. Jo, to vám chci ještě říct, jo, tohle triko. To je to, jak mi z něj kouká ten pupek můj masivní. Co mám říká, že mám pocit, že už to hubnutí. To vždycky jako to nějakou dobou jako začnu hrozně hubnout a pak zase se vrátím tak jako do toho svého nehubeného normálu. Ale tohle triko,
to minulé, protože jsem minimalizovala. A mám dvě takovýhle. Úplně téměř si, já mám pocit, že jsou snad stejný. Teď mě vadí, že nemám ten stativ, že to musím držet v ruce, bolí mě ta ruka. A jsem si říkala, dobře, minimalizace je vždycky, že nemáme mít jako nic dvakrát. Tak jsem si říkala, dobře, tak jedno dám pryč. A teď s Jošíkem. Jošíku, který se ti líbí? A nám se vždycky líbí to obráceně. A já zrovna jsem si chtěla nechat tohle. Nakonec jsem si je nechala v obě. Dobře jsem udělala, protože jsem zjistila, že vlastně to je triko, který fakt každý léto, jak jsem špinavá, vidíte to, jak jsem špinavá, to nevím teda jako od čeho, asi mě líbal Jojček nebo někdo. Tak každý léto já to triko jako furt tahám, víte proč? Protože na něm prostě vůbec není vidět, když si jako na sebe něco kydnete, nebo když něco, tak vlastně na něm není nic vidět. Ten tygr je takovej jako nadčasovej, že prostě ten mě nikdy nevomrzel. A ještě je jakoby krátký a široký, to znamená, že mě všude vlaje, že to jak vidíte, jak mi tam kouká ten popek. A má takhle trošku ty rukávy. A to druhý je, myslím, takový trošku tenčí. No, takže jsem ráda, že jsem ho nevyhodila, protože fakt ho tahám jako furt. To by bylo taková takový ty věci, jak nosíme furt. A ten zbytek furt si říkáme, že jako jednou budeme nosit a vůbec bychom je neměli mít. Jo a holky, já teďko potřebuji, abyste mě poradili, ale to už asi budete muset mě poradit po vysílání, protože vám to řeknu, ukážu. A skončím, protože fakt se jdu chvíli lehnout k tomu bazénu, hlavně se jdu napít jako strašně moc. Tak schválně, jo. Já jsem tady včera koukala a najednou jsem si všimla tady toho, jo, schválně. Sledujte. Počkejte, jsem nechtěla, abyste úplně viděli tu adresu, no, tak to je jedno. Prostě to je toho pána, jak tady bydlel, jo. On se takhle jmenoval. Počkejte. A já jsem to tady našla, já jsem to tady furt jako nechávala, jo. Já jsem to tady nechávala furt. A dneska jsem to viděla na té stodole a najednou úplně mě jako trklo. Tak teď jsem ještě špinavější. A úplně mě jako trklo, že ne, to už tady nesmí být. To tady prostě nějak dělá jako špatnou energii. Nikdy mě to netou. Nikdy to, jako jsem to tak měla, jako, že to je taková jako úcta k němu, nebo nějaká, jak to mám říct, prostě, jakože ten dub byl celý, já nevím, třeba 100 let jejich rodiny, ale on vlastně umřel a neměl děti, neměl ženu, neměl nikoho, nebo jako měl nějakýho tady strejdu, který nám to vlastně jako prodal, ale prostě najednou mě úplně jako to trklo, že ne, prostě to by to tady jako dělá nějakou jako energeticky to jako ne, jako tady vadí. Ne ve zlým, to ne, vůbec jsem to neměla pocit jako ve zlým nebo tak, ale prostě najednou jako trak, že jsem hrozně špinavá, promiňte. Tak makám, no. A tak jsem si říkala, že tomu udělám jako hrobeček, že to někde jakože vyhrabu díru a tam to dám a jakože to tam jakoby pohřbím z magor, že? Ale tak mě sválně zajímá, jaký na to máte názor. Jo, že jestli to prostě tady, jako jestli by to tady, asi by to tady si myslím nemělo být, protože jako vlastně už je to naše, ale zase jsem to nechtěla úplně jako vyhodit, že to vypadá, že to je fakt jako hodně, hodně starý. A takže to, a ještě mě napadlo, jestli bychom to nemohli jako přemalovat. Jestli bychom tam nemohli napsat jako naše příjmení, jenom jako Katayama, a nechat ten zbytek a udělat to tak, aby to jako vypadalo takhle trošku a dát to ven jako na vrátka. Tak to by mě zajímalo. Budu ráda, když tentokrát fakt se jako zmůžete na nějakou odpověď a napíšete mi to tam. Co prostě intuitivně vám k tomu, vás k tomu napadá. Tak děkuju. To je krása. To je takový pocit, to je nejlepší pocit, prostě pocit z dobře udělaný práce. To je nádhera. A jako třeba, jako když něco udělám takhle jako na webu, nebo tak takovýhle pocit nemám, ale takhle fyzicky, tak to je úplně. Bože, moje milovaná stodola je plná žrádla pro koníčky, to je tak super pocit. To je úplně běžný. Míšáčku, co děláš? Ty baštíš sůl. Veli se ještě sůl, teď jsi šikloka. Kokine, co tam děláš? Ukaž, podívej se na holky. Ukaž se holkem, co tam děláš? Ty volizuješ sůl, jo? Tak to jsi špašák. Škulka jsi. Tady koukám, někdo přišel. Jeniko, neder. Jenine.
Čau, kočínečku. Kulíšku, počkej, já vám ještě ukážu kluky. To vás vždycky... Ty vám vždycky dělají radost. No fu, no čafí, no čafčík. Ty jsi pažák. Dětínku, co děláš? Ty volízeš sůl, jo? Ty jsi šikulka, no, protože dneska je horko, tak si volízej sůl. No, daný. Ale, no, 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 nesežereš mě mobil, jo? No, tak, pusinku, vy. Pusinku. Ukaž, jak mě dáváš pusinku, počkej. Ukaž, jak mě dáváš pusinku, denně pusinku. A pomalu, ale. Ano, no, pomalu. Jo, vidíte? Aspoň vidíte, proč jsem špinavá. Pusinku pomalu, pusinku pomalu. A ne, ty to neumíš. Ale pojď mi urazíš hlavu. Ty se stydíš, teď se stydíš, jo? Velkou radost. Ty se stydíš, že jsi pašák. Ta savči, pojď ukázat zuby. Jo, počkej, jsem se otočila na sebe. Počkej. Ukaž holkám, jaký máš zuby. Ukaž zuby, holkám. Ukaž, jaký máš zuby. Ukaž zuby. Ukaž zuby. Jo, takovýhle velký zuby máš. No a teď bych mu tam něco dal. Ty máš taky velký zuby, děčíku? Ukážeš taky zuby? Ano, taky máš veliký. Ty jsi žikulka taky, no. Kouše tě moucha, jo? Kouše tě moucha. A budeš se stydět, děči? Budeš, teď jsem úplně od hlíny. Děčíku, fuj, ty jsi má. No, ne, úplně slany. Styď se hezky. Styď se. Ne, ne, styď se. No, ne, vyprne se na mě samozřejmě. Na kameru nebrně žádný prvky. Pusinka, že savčík. No, co pak? Jo, no, nevíš, co bys viděl, jestli bys ochutnal tu slámu, nebo jestli bys tady vyhledal nějaké stéblo. No, co si myslíte? Jojíček samozřejmě se natáh, zatáh a celou tuhle stěnu jako schodil, že jo? Tady si vytáh jednu kostičku, jak kdyby byla z cukru, jak kdyby to mělo 10 deka, si to vytáh a normálně se to celý zřítilo. Víte, jaký ty jsi zlobidlo? Stydíš se, jo? Ty se stydí, teď se stydí, teď se stydí pašák. Ano, teď se stydí pašák. Nech toho, nekousej ho furt, krucina. Krásně jsou. Děkuju. Jsou to mi žáčci. Jsou to mi žáci, víš, pipine. No jo. Ožko malá si. Myšička. No, no. Ježišmarja, pažravče. No. Ježišmarja, pažravče, prostě nemůže si dát chvíli pauzu. Ne, nemůže si dát chvíli pauzu. Tak holky, jdu. No zase mi to ukazuje, že 3 lidi se dívají a vidím vás tady, tyjo, úplně, jako, nevím ani kolik. Je, to je krásný, já se budu kochám. Dneska, já jsem si říkala dneska, dneska budu po dobře vykonané práci výborně spát a pak. Ne, nebudu, já jsem schopná ještě o půlnoci se jít na to podívat znova. No, tak aspoň vidíte, proč jsem jako prase. Miláčkovi pušinky. Tak jo, tak teď už opravdu čau. Ahoj.